Ahoj, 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 já vás vítám u dalšího vlogu. Tentokrát teda odjíždíme ze Shetlandu po 3 dnech, kdy jsme si tam udělali takovou kratší dovolenou. Vyrážíme ještě na Pernštejn, takže vás dneska vezmu na Pernštejn s náma. Dneska to ale bude taková rychlovka, ale styděla jsem se natáčet na hradě, takže těch záběrů celkově jsem úplně moc neměla. A teď už se na to můžeme vrhnout, já vás tu teda vítám a vyjíždíme pryč. Máme zbaleno a odjíždíme. Jedem na Pernštejn. Chvilku jsme uvažovali, jestli nepůjdeme do Draxmooru, ale nakonec ten Pernštejn stejně zvítězil. Tamhle odjíždí, akorát jsme vyjeli nahoru a já jsem zjistila, že jsem si zapomněla převlít boty. A vypadá to jak exot. Jsme omylem minuli pokladnu, takže jsme měli vstup zadarmo. Nechápu, jak se to mohlo stát. No a teď už se můžeme vrhnout na venkovní prohlídku hradu. K autu jsme se to rozhodli vzít pěšourem a teda nebyl to vůbec dobrý nápad. Zavíráme, startujeme, odjíždíme a čeká nás dlouhá cesta domů, ale užitá dovolená a všem můžeme doporučit, všema 10, jak Shetland Mlýn, tak hrad Pernštejn, oboje je super a stojí to za to i s dětma.
jdeme na to, jo? Mhm. Můžu? Můžeš. Čau.